dneska si tomu tady tento videa. Dneska to bude poslední sa s Ludvíkem, takže to zkusíme a dáme tam jméno jeho, jako normální. Zdravím tě jako můj kanál, si mě vždy vítaný. Hej, jako ano. Hej, ano. Počkejte. Co to mám napsat? Ano. Spadl. Míslouchá. Umím dělat čárky na jako háčky, teda na to nebo na ní. Ale problém je, že teď jako už jsem celá už taková, že mi nejde ani že, ani ty háčky mi nejdou, že mi nejde ani ř. Takže ano, umím to, ale tak omlouvám se, že tak píšu. To je jedno, ne? Radši nie. Ano, spadl. Jsi si jistý? Ne asi. Ano, vidím to. Keby som chcel byť, musím preto, keby som aj ja chcel byť si, čo musím preto, ja ti neviem. Ako film vlastne povedal, dáme Apple jako Apple. Počítač čo povedať naozaj zajímavé. Já teraz mám mobil. Jako iPhone. Jezus. Pridám s mobil telefónčka i podlaskom. Mám. Jako fakt mám. Na to ti fakt nemám odpovědět. To je jedno, napíšeme. Dobré. A ako se máš? A ako sam hovoríš, jak to řekne, jmenuješ? Prosím, povedz, ako sa menuješ. Povedz, ako sa menuješ. Nemám poňatia, přečtaj si. Počkejte, ja som normál. Proč ty stále dopadl jen o sebe? Ty to přece chceš. Tak? Jsme ten. Koľko máš, ako řekne, že neví, že to nepočítá. Ako sa teda, nevím, říkám se furt, protože já jsem nedělal normálně. Nie asi. Počkejte. Ludvík se jmenuješ? Ludvík je pro mě to sestrou, jsem. A potom, ako sa voláš? Jo, voláš, teď jsem si vzpomněla. Kde nejde tam teda? Len ako sa voláš. No to ty řekl, když já se tam jmenuji. Keď jsem přiznala, že jsem... Já jsem normál. Mám to říkat 100krát? Ano. A ty? To
teda jsem si no. Tak já ti teď napíšu dlouhou zprávu, ale pevně musím jít na překladač. Takže chvilku čekej.